2. srpna měl podle obžaloby 43-letý Petr Kudráč zbít a okrást bezdomovce. Ohořelé tělo tohoto muže bylo pak druhý den nalezeno pod silničním mostem v Rochlicích. Liberecký krajský soud se již dvakrát sešel, aby tento případ projednal. Dostavilo se velké množství příbuzných obžalovaného, nicméně hned na počátku hlavního líčení obžalovaný hlasitě vykřikoval směrem k soudu i k veřejnosti a nezbylo nic jiného, než z důvodu bezpečnosti a nerušeného hlavního líčení vykázat veřejnost jednací síně, takzvaně nechat vyklidit jednací síň, a já musím říct, že jsem se s něčím podobným v podstatě ještě nikdy nesetkala. Dále jsem byla před hlavním líčením upozorněna věznicí, že obžalovaný se snaží demolovat zařízení věznice, a tak jsem dala souhlas s tím, aby po celé hlavní líčení mu byly nechány pouta z důvodu bezpečnosti. Vzhledem k tomu, že pan Kudráč má výstup z trestu dne 26.6.2013 a my víme najisto, protože jsme to dneska museli odročit za účelem výslechu dalších svědků, že do té doby nebudeme pravomocně rozhodovat, rozhodli jsme tady o tom, že poté, co vykoná trest, bude automaticky pro nás převeden do vazby z důvodu nebezpečí, že by mohl uprchnout, protože mu hrozí vysoký trest. Dále po dnešním dokazováním jsme dospěli k závěru, že je možné, že jednání by mohlo být posouzeno jako trestný čin vraždy dokonaný. Jednání bylo odročeno na 5. června. Lucie Korcová, televize RTM. Paní soudkyně, aby byl ten případ, co se stalo, na paní říká, řádně prošetřit. A co děláme jinýho? Ať sednout, a ticho. A pan obhájce má s váma svatou trpělivost. Od roku 2009 má prostějovská radnice vypracován projekt revitalizace náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Ten by měl být konečně alespoň z části zrealizován. Tato investiční akce je ale podmíněna získáním dotace z regionálního operačního programu Střední Morava, který s podporou oživení center měst počítá. Protože radnice Prostějově oslaví příštím roce 100 let radnice a náměstí, ta centrální část, je ve špatném stavu, tak bychom rádi využili této dotace. Ta dotace je hodně výhodná pro město, bude tvořit asi 85% nákladů na tu stavbu. A my využijeme starší projekt, který už na to celkové náměstí byl vypracován a schválen, vydáno stavební povolení, a my ale využijeme jenom část toho projektu. Náměstí tak bude rozděleno na 3 části, kdy u sochy před radnicí by se měly konat oficiální akce. Středová část bude sloužit k odpočinku a prostranství před muzeem pak bude uspůsobeno tak, aby se tu mohly odehrávat komerčnější projekty. Revitalizace počítá s komplexním řešením náměstí směrem od radnice k Prioru. V rámci této akce vydláždíme tu část, která je dneska těmi drobnou kamennou mozaikou z těch marmorových kostek, která je nerovná a mnoho těch kostek vypadaných. Nahradíme novou dlažbou ze žilových desek, rozměru řádově asi 20 na 30 cm. Budou to řezané desky s drsným povrchem. Součástí té akce budou i veřejné osvětlení, prodloužení inženýrských sítí a kabelů na náměstí, které slouží v době trhů a nebo hanáckých slavností, vánočních trhů a podobně, a ke ozvučení na kulturní akce. Další součástí obnovy bude i oživení zeleně, doplnění některých stromů, závlaha trávníků a odstranění betonových květináčů z dob dávno minulých. Pestrobarevné květiny budou zdobit záhony. Pokud Prostějov získá dotaci, náměstí by mělo prokouknout už v květnu příštího roku. Náklady na tento projekt jsou spočítány na více než 25 milionů korun. Městské lázně v Ústí nad Labem se dočkají rekonstrukce a modernizace. Architektonicky cenná budova se stane zároveň studijním materiálem pro budoucí architekty. Právě z jejich návrhů by měla vzejít nová podoba městských lázní. Připravujeme se studentama architektury studie, koncepční návrhy vnitřního uspořádání samotné centrální budovy, to znamená městských lázní, kdy se jedná o nádhernou historickou budovu, která samozřejmě z vnitřní části je zanedbaná, řada věcí je neřešená nebo řešená lejdácky. Chceme z toho udělat pěkné zařízení, které bude pro všechny Ústečany lákadlem.
Architektonický workshop zaměřený na rekonstrukci městských lázní probíhá již v tomto týdnu. Podobné workshopy se konají pravidelně jednou až dvakrát do roka, většinou v Litoměřicích a okolí. Letos se ho tedy přímo v Ústí nad Labem účastní převážně studenti architektury na Univerzitě v Liberci. Workshop potrvá do soboty 13. dubna. Workshop bude končit takovou veřejnou prezentací hned v sobotu. Ta část, která bude určená vlastně, nebo ta první prezentace už bude určená vlastně jakoby pro veřejnost. Prezentace by měla proběhnout v městských lázních, to znamená právě v budově, které by se to mělo týkat, a předpokládáme, že by se ta prezentace měla odehrávat někdy mezi 1. a 2. hodinou. Budovu Ústeckých lázní navrhl v roce 1905 vídeňský architekt Brank. Kolaudace proběhla 30. května roku 1908. Budova je postavena v secesním slohu. Lázně jsou dvoupatrové a mají 3 nepravidelná křídla. Budově dominuje kruhová věž s kuželovou střechou, která slouží jako hlavní vchod. Za zmínku stojí také zdobné štukové prvky. Původní dochovaná sauna či velký bazén s vysokým stropem, který vyplňuje všechna 3 podlaží. K budoucí podobě Ústeckých lázní se bude moci vyjádřit také široká veřejnost. Poté, co studenti odezdají finální podobu svých prací, tak v prvním květnovém týdnu bude formou vernisáže a následné zhruba měsíční výstavy celá ta studie, nebo všechny ty studie budou představeny veřejnosti, a určitě se budeme zajímat o to, jaký je názor veřejnosti na ty jednotlivé práce. Po 2 dny se ve Zlínské obchodní akademii Tomáše Bati a Vyšší odborné škole ekonomické konalo mistrovství republiky v takzvaných grafických disciplínách. Tato soutěž, určená pro studenty odborných škol, se konala v letošním roce už po 21. Žáci středních škol, veškerých odborných škol, soutěží ve 4 disciplínách, ve word processingu, korektura textu, záznam mluveného slova a opisu textu. Soutěž bude probíhat 2 dny, podle jednotlivých disciplín, kterými prošli z krajů, se kvalifikovali do tohoto celostátního kola. Mistrovství republiky se v letošním roce účastnilo 63 soutěžících, přičemž ti nejvzdálenější dorazili do Zlína třeba až z Chebu. Nároky na soutěžící jsou opravdu vysoké. Při tom opisu se hodnotí rychlost, ale i přesnost, musí psát přesně. V záznamu mluveného slova je samozřejmě důležité zachytit mluvené slovo, což je až tak 90 až 100 slov za minutu, a převést to správně i do jazyka, podle jazyka českého. A v korektuře textu musí zvládnout upravit text podle korekturních znamének, a nejdůležitější nebo nejtěžší si myslím, že je word processing, který musí opravdu umět pracovat s textem, umět zvládnout vlastně samotný ten program, a jsou pod takovým časovým stresem. Veškeré disciplíny, ve kterých se studenti vzájemně poměřují, jsou běžnou součástí výuky odborných škol i některých gymnázií. Soutěží ale jen ti, kteří berou práci s textem spíše jako svůj koníček. Získané schopnosti se pak ale v životě dobře zúročí. Žáci jsou připraveni do praxe velmi dobře, protože znají perfektně práci na počítači, nejenom tím, že umí psát všemi 10, ale zvládnou teda i práci zpracovat text, opravit ten text. Minimálně 10 účastníků mistrovství republiky také prošlo kvalifikací na mistrovství světa, které se v letošním roce uskuteční v Bernu. Karvinský pěvecký sbor Permoník se v neděli 7. dubna vrátil po zhruba týdenní cestě Spojenými státy zpět do Karviné. A rozhodně nepřijel s prázdnou. Permoník totiž na soutěži pěveckých sborů v New Yorkské Carnegie Hall vybojoval rovnou zlato. Prostě tohle všechno tyhle tyto mladé dámy dokázaly, uměly, byly ohromné, a vy jste je vybavili do života, myslím si, že velice krásnými zážitky, že na které se nedá zapomenout. A my vám moc všem děkujeme. Všechno je to jenom díky tomu, že se máme navzájem. U příjezdu nechybělo bouřlivé přivítání rodičů i přátel. Zazněla i společná uvítací píseň, která samotné členky dojala k slzám. Šťastné, krásné, plné dojmu, zpátky k nám se vrátili. Vítáme vás, obýváme. Permoník si kromě zlata dovezl i nezapomenutelné zážitky z různých koutů Spojených států. Děvčata navštívila kromě New Yorku například i Washington, Bílý dům nebo Niagarské vodopády.
právě tato choreografie představená na galaprogramu Tančírny 2013 ve Vsetíně s názvem Retro LED Veverek zabodoval nejvíce u diváků na internetu. Video s jejich tancem si na stránkách přehrálo necelých 6 000 diváků. Hlasovali určitě kolegové, rodiče, byli zapálení, samozřejmě i přátelé a všichni, a za to bych jim strašně moc chtěla poděkovat. Strašně moc za ty hlasy a všem, i těm, co se dívali a co jsme se třeba líbili, a i za to, že se třeba podívali. A tak to už tančí absolutní vítězky letošní tančírny, které vybrala odborná porota. Choreografie s názvem Kukurbit vznikla na základní škole Ohrada. Chystali jsme to měsíc přibližně a dělali jsme to jako choreografie, jako kolektiv. Takže koho se napadlo, tak prostě jsme to tam dali a jenom jsme doufali, že to bude dobře vypadat. Gala programu se stejně jako soutěže zúčastnilo v Lidovém domě na 160 tanečníků ze Vsetínska a opravdu bylo na co se dívat. Partnerem tančírny byla i naše televize. Televize se rozhodla, že podpoří tuto akci, protože sledujeme aktivity, které vlastně jsou tady napříč v tom regionu, a mimo ten sport, tak ten tanec tak nějak převládá. Hlavní odměnou je tak pro vítěze kromě této symbolické putovní ceny také natočení klipu s profesionální videotechnikou a vybavením. V jabloneckém městském plaveckém bazénu byl odstartován v pořadí 6. ročník mšenské olympiády. Unikátní meziškolní projekt zaměřený na sportovní aktivity místních základoškoláků byl totiž zahájen plaveckými závody. Tato akce je pro školy Mozartová, Arbesova a Rýnovice. Každá škola v minulosti dělala jakoby svůj sportovní projekt, v současnosti máme dva. Na jaře plavání a na podzim je to přespolní běh nahoře v Břízkách. Letošnímu mšenskému olympijskému jaru tedy patřilo plavání. Určeno je pro 2. až 5. třídy z jednotlivých škol, jak se jmenoval. Nejmenší plavou 25 metrů volný způsob, čtvrťáci, páťáci 50 metrů volný způsob a jako vrchol celých závodů je štafeta jednotlivých škol od 2. do 5. tříd. Tam budou plavat pouze ti nejlepší, jak kluci, tak holky. Každá škola si zaslouží za přípravu drobný dárek, takže mají připravený za štafetu. Jednotlivci dostanou medaile, speciální diplomy a drobné sladkosti. Celou akci děláme ve spolupráci s jabloneckým sportem, protože chci, aby se děti dostávaly na jablonecká sportoviště, kam se třeba s rodiči nebo se školou nevždy dostanou. Druhý závod sportovního projektu se, jak již bylo řečeno, uskuteční na podzim na kolečku v Břízkách. Tam se dostávají vlastně do pohybu všechny děti 1. o. od 1. do 5. tříd. Tady to jsou vybraní děti, 3 dívky z jednotlivých ročníků, ti nejlepší plavci. Tam to je přespolní běh, běhají takzvaný triangle, což je kolem kilometru, ale problém pro některé děti je už tam vůbec vyjít ze mšena nahoru do toho kopce. Nejzdatněji si v plaveckých dráhách vedli školáci ze základní školy Arbesova, kteří z vody vylovili hned 12 medailí. Za zisk 7 cenných kovů patří 2. příčka základní škole Mozartově a základní škola Pod Vodárnou na 3. místě pozbírala medailí 5. Ve stejném pořadí potom doplavaly i štafety zúčastněných škol. Jan Štol, televize RTM. Magickou hranici 100 bodů dosáhli basketbalisté Frenštátu v utkání 21. kola oblastního přeboru Moravskoslezského kraje. Hostili v něm B tým Sokola Karviná, který rozhodně nepatří k nejslabším celkům soutěže. Jenže domácím hrají v bílých dresech se tentokrát střelecky mimořádně dařilo. Skóre hned v úvodu této první čtvrtiny otevřel Mžik. Pak se 2 trojkami blízkl Mík a Frenštát ve 3. minutě vedl 8-0. Naopak Karviná marně atakovala koš domácích, kteří navíc jako třeba Adam Teršl sbírali odražené míče. 10. bod získal odskokem Václav Černoch, který chvíli na to proměnil i trestný bod. Domácí zcela ovládli palubovku a když ve 13. minutě vykopal, zvýšil jejich náskok na 13-0, Karviná si raději vzala oddechový čas. Jenže taktická porada k ničemu nevedla, naopak Frenštát v zápětí košem Václava Černocha zvýšil na 15-0. Teprve pak tlak domácích basketbalistů trochu polevil a ke slovu se také dostali hráči karvinského Sokola. V pohodě hrající Frenštát však už nic nezastavilo. Ani míč zaseklý v obroučce postřela Míka. Čtvrtinu vyhráli 25-12, v poločase vedli už o 27 bodů 59-32 a nakonec porazili Bčko Karviné 163. V tabulce oblastního přeboru jsou 6. Příští kolo hrají v Přerově a doma se opět představí 20. dubna, kdy hostí tým Posky Ostrava.